Zdravé všichni. Máme krásný počasí, bude krásný záběr. A já teďka zkouším první týden novou kameru, tak jsem zvědav, jestli uvidíte nějaký výrazný rozdíl. Je to DJI Osmo Action 4. A co jí mám teďka tenhle ten týden, tak si nemůžu vynachválit. Oproti GoPročku vůbec se nepřehřívá. Já můžu teďka krásně natáčet dlouhý záznamy. Hodinový, hodinu a půl. Ta baterie, to je držák. Ta vydrží jak svině. Takže já jsem naprosto, ale naprosto spokojený. Natáčím to do D-logu. Takže do surového stavu a ještě v DaVinci Resolve. To je takový stříhací a barvící program. Takže tam to budu ještě dobarvovávat. Už jsem jedno video vydal na kanále Silesian Tracker a nevypadá to vůbec zlé. Poprvé jsem to zkoušel video udělat v kabině přes týden na iPadu. Mám tam tež ten DaVinci Resolve. Je to trošku na dlouhý lokte přes ten tablet, ale dá se to. V kabině máte po přestávce čas, po jízdě o přestávce. Takže se s tím klidně můžu vyhrát. Tady zase mi hučí ten větrák podělaný. Tak snad tady dokupy, do spravky. Tak, uberem to trošku, ať to nefouká. Přejet hit jak prase. Ale nová kamerka, že mi to vůbec nevadí. Nějak mám pro vás taky ještě jednu novinku, překvapení. A to, že bych měl na 14 dní vyzkoušet nové Volvo s novou kabinou Aero a s zrcátkama v kameře. Teď na 14 dní, v pondělí si to auto budu předávat. Jsem naprosto natěšený na to. Já myslím, že to bude první auto v České republice. Já jsem ho ještě nikde v provozu neviděl. Pokud to teda nejelo u nás na předváděčku. Ani to jsem neviděl. To jsem viděl jenom nějaké fotky na Facebooku, jak tam někdo fotil. Ale že by to někdo reálně řídil. Takže děkuju moc za projevenou důvěru firmě. A jsem fakt neskutečně rád, že to budu mít jeden z prvních. Sice jen na 14 dní, ale myslím si, že na parkovišti budu kolem toho dělat docela zájem. Takže videí z toho bude mraky. Jsem zvědav na ten kamerový systém. Takže plno nových novinek. Kamera, auto na zkoušku testovací. No a tady teďka jsem vyjel z Lanexu po Laticích. A mám to do Hamburku. A pak ještě do Elsterbergu. Tam už jsem byl. Tam to je nějaká bývalá prodejna. Něco jako Aldi, Lidl a Netto. Kamala prodejna ve vesnici. Naštěstí naproti je další krám, takže já si najedu naproti ulice do toho parkoviště a pak přes ulici budu couvat k tomu bývalému krámu na rampu. Protože tam bych to asi jen tak lehce nezlomil. Tam jsou dokonce ještě kostky na té cestě. Taková stará cesta. Úzká. Bahnhofstrasse, Elsterberg. Takže z toho taky určitě bude video. Já už jsem to jednou natáčel pro zahraniční kanál, ale nakonec jsem to nevydal, protože jak jinak se mi hned přehrála kamera.
Takže já jsem tam měl takové rozkouskované záběry, což je úplně k ničemu. Takže kdyby někdo chtěl, tak GoPro 12 je k mání, mám ještě 11. Desítku jsem úspěšně prodal Lukášovi, tak doufám, že s ním bude spokojený a natočí plno pěkných záběrů. Já tě zdravím, Lukáši, pokud se budeš dívat. No jo, ale není to všechno, ještě budu nakládat v pondělí něco. Takže bohužel, škoda. Jak na kanále Silesian Tracker, tak už mi chybí do tisícovky nějakých 46 lidí. Už jenom 46 a mám tam vysněný 1000. Ale trvá to. Těch posledních pár desítek lidí, to je prostě věčnost. Ale sledovanost je tam krásná. To tady na tom našem skomírajícím kanále Utruckera, tak to je nebe a dudy. A přitom tam nemám ani necelou tisícovku. A mám tam tak v průměru, když je slabý den, tak 40 zhlédnutí za hodinu. Děkuji. Děkuji. Díky. Že jsem zablíkal vzadu za autem. Jo, tady vyjet z těch Bolatic, to je taky zábavka. Já už jsem dneska ve 3 ráno stával. Máme 11 hodin, takže jako už jsem lehce takový jetej, no. Jak tahle kamera taky dokáže natáčet live streamy. Zatím jsem to teda neskoušel, tak jsem pak zvědavý, až tady s tím udělám první nějaký livestream. Aké to bude? Svarba rychle než tam. Zajedu novou manžele. Jo, to mi vyšlo, protože čekat tady na tu kolonu, ale tak není velká. No! Trošku jsem se unáhlil. Tady svatebčané, že by? Pěkně okrásněné auto. Tady někde v těch místech stáli policajti a nafasovali mi pokutu za telefon. Já jsem ho tady takhle držel, jsem se ho zapínal, dával jsem tam pin a oni museli asi někde tady z těch bočních cest stát a nějak mě z boku vidět, já nevím. Najednou asi za 500 metrů tak slyším, jak na mě troubějí a blikají. Říkám, kurňa, co se děje? No, takže bohužel. To jsem ho jenom zapínal. Tady si počkám, až to odjede. Tu se nechci spát na ten chodník. No, nám by to stejně pomohla bába. No, akorát to vyšlo. Děkuji, paní. Udár.
Jinak jsem měl krásnou fůru dneska. Jsem měl celé auto naložené a váha jenom 3,5 tuny. Včera jsem složil v Modleticích. To mám pak video, jak tam couvu v areálu na vykládce a jedu zaparkovat na malou pauzu na odpočívku Újezd. To je Orlen na D1 před Prahou. Je to, má to asi 12 minut, no tak kdyby byl zájem, tak ho tam najdete. Vždycky dávám, když dám nějaké nové video na Silesian Tracker, tak dávám tady i příspěvek s odkazem přímo na to video. A doufám, že se na něho někdo aspoň trošku podívá tady z ty naší komunity. Minimálně aspoň ti moji věrní, co tady už se mnou jsou tak 4 roky. Minimálně 3 roky. Děkuju, že jste tady furt a že jste neutekli. I když to tady teď stojí za, jak se říká, vyliš prdel. Chcípl tu pes, no, na trakrovi, ale tak jako můžu se sám sobě divit, když tady nic nedávám, jenom sami nějaký živáky, co nemají žádnou valnou kvalitu. Teďka dává pěkný kompilačky z cest jako z toho týdne Braveňák. To jsem taky původně takhle zpočátku mýval v roce 2017 zhruba, no, že jsem dával vždycky sestřihy z celého týdne. Se to jmenovalo Co týden dál, bylo to dneska pokračování. To si myslím, že je zajímavější, než natáčet jeden celý dlouhý úsek. Ať to vidíte jakoby tu práci z širší perspektivy, jakoby z celého týdne. To vám dá potom víc informací o té práci. Protože takhle, když jenom tady udělám jeden krátký úsek, kde povídám, tak jako může to být zajímavé, ale nemá to úplně tu nějakou vypovídající hodnotu. No a dostal jsem pokuty dvě. Jedna v únoru a druhá v březnu. Jedna z Nizozemska, na 80 se mi naměřili 89. Ani nevím kde, mě vyfotili. Byla vyfocená prdel návěsu. Po odeštění 3 km tak 86. A pokuta 57 euro. A teďka ta z Nizozemska, ta přišla čerstvě, asi před 14 dnama na firmu. A to už je horší, no, tam už požadujou, aby mě firma udala, takže to už je vážnější přestupek. A ten stál 67 euro. A tam nevím přesně, píšou tam jakoby v odvodnění za rychlost, ale není tam napsané žádná podrobnost, kolik mi naměřili, ani na kolikátce. Jenom vím ten úsek, kde. Ale tam, kde ten úsek je, tak tam jsem měl takového tucha, ale to nebylo za rychlost, ale za červenou. Podle mě. Já si dneska doma projedu Google Street View, celý ten úsek přes to město, protože to byla taková rychlostka a tam si myslím, že 50 určitě nebyla. Já jsem v tom místě tam jel 67 podle GPSky. Takže je to takové nějaké zmateční. No, jsem zvědavý, jestli tam ta 50 nějaká bude. Ale jsou tam právě že křižovatky a na každé křižovatce byla budka z foťákem. A tam si pamatuju právě, že jsem projížděl na oranžovou, tam blikla a já říkám, kurňa, na to musím stihnout, protože to bych musel docela jako na poslední chvíli pruce zabrzdit a to jsem nechtěl, protože jsem tam měl nastohovaný tady ty palety z Lanexu a to si myslím, že by se mi mohlo hejbnout. Říkám, tak to musím projet.
No a nebyl jsem si právě jistý, jestli jsem to neprojel už, když blikla červená. No. Takže jsem si říkal, tyjo, tak doufám, že nic nepřijde, no. A ono přišlo, takže já bych si za 100% řekl, že to je za semafor. Ale v papírech tam bylo něco o rychlosti, ale to je... Tam už jsem jel několikrát a nepamatuju si, že by tam někdy byla 50. Takže tak, no. Jsme v Nových Sedlicích. Teď odbočím doprava a za 2 kilometry jsem na Plácku. Na Silesian Trackovi bude pak video, jak jsem jel do Bolatic. Cesta. A budu tam mít i zajímavé záběry třeba z couvání na rampu u nás na firmě. Tam to bude takové pestřejší, no. Tam potřebuju trošku vybudovat nějakou tou komunitu. Ale říkám, na tom zahraničním kanále je mnohem větší potenciál sledování. To se nedá srovnávat, když vás sleduje půlka světa, anebo když mě sleduje Československo. Tam jasně vítězí čísla, matematika. A právě to chci co nejdřív mít tam ten litřík odběratelů, ať to můžu začít nechat zpeněžovat, protože mě fakt zajímá, kolik tam bude ta cena za 1000 zhlédnutí. Jak se bude lišit oproti československému trhu a zahraničnímu. Tě Bůh! No. Jsem na to napnutý jak trenky. Tady na tom českém kanále mám za 1000 zhlédnutí v průměru 39 korun. A teďka tam mám zhruba nějakých 10 000 zhlédnutí za měsíc. Takže si to můžete jasně vynásobit. Tisícovka zhlédnutí za 39 korun, 10 000 zhlédnutí, takže 10x 39 korun. Máme 390 korun měsíčně. A tam mám zhlédnutí 40 000. Takže 40x 39, jo, tam jsme úplně na jiných penězích za měsíc. Jako přivýdělek dobrý. A to tam mám malý kanál, jo, který má ani ne tisícovku odběratelů. To stihnem. Takže jako kde pak bude ta sledovanost, až tam budu mít tě Bůh! Až tam budu mít taky 3000 odběratelů jako u nás na našem československém kanále. A tady někdo asi tankoval. No a já jdu ještě, nebo parkuje, no uvidíme, co bude a nebude. A já jdu pak ještě tady vyložit 9 palet z těch Bolatic. Tady se to umyčky bude skládat, u dílny. Krásně umyté auto má, naleštěné. I vevnitř to má pěkné. Nazdar. Nevidí, nevadí. Tady kolega z vnitra, ten má taky pěkně udělaný vnitřek kabiny. Taky tam má cedulku. Tady máme myčku pěknou, dílnu, pneuservis, jako i pumpu. Já si na zázemí firmy absolutně nemůžu vůbec stěžovat. Tyjo, tady bych to asi měl trošku, a to tady tam nějak se vyrovnám, ať nemám zalomené moc ty. No, jak se tomu říká, hadice, ať se zbytečně nenatahuju.
a jdu se zeptat, kdo mi složí. Tak jo, tak děkuji za slednutí, hezký víkend a těšte se na zbrusu nové Volvo FH Aero. Bude to 5-kilčo, tak jsem na to sakra zvědavý. Tak páček z hledáček, čus. A mrkněte na Silesian Tracker, děkuji.